Video, na který jste právě klikli, je opravdu hodně starý a obsahuje hodně velkou dávku rakoviny, ale přece jenom, když jsem se na to video takhle jako zpětně podíval, tak jsem si řekl, že to video prostě vydat musím pro pobavení, protože celý je nepovedený, já tam nadávám a myslím si, že je to dost velká sranda. Takže každopádně vy si užijte tohle z toho video. Zaslechl jsem, že Elite Barbariani jsou momentálně nejlepší karta ve hře, tak jsem se to rozhodl otestovat. Zdravím všechny, moje jméno je Oge a vás vítám u dalšího videa a tentokrát se podíváme na další video o deku a tentokrát ten deck bude zaměřený na Elite Barbariany. Je to teda tenhle ten deck, který jsem si postavil sám, máme tady Bowlera, což je úžasná defenzivní trupa ze proti Infernu, Skeletonu a takovýhle věcem, pochopitelně Elite Barbariany. Lightning Spell proti takovým těm hodně silným pushům, princeznu proti nějakým těm malinkým kravenkám, archerky, který pomůžou vždycky ze zádu. Guardik proti takovým těm mini pekám, princům a takovýmhle těm věcem, protože to je taky hodně nebezpečná věc a pochopitelně Inferno proti Giantům, Royal Giantům, Golemům, Lava Houndům a takovýmhle věcem. Takže myslím si, že tady ten deck mi teda funguje hodně dobře. A dostal jsem se s ním teda z nějakých asi 3200 pohárů na necelých 3500, takže ho vyzkoušíme. S tím, že jsem tady už před 4 minutkama psal, ať pozdraví do videjka, takže zdraví teda Simon a zdraví Matus, Danny Pro a Sprite, takže pozdravilo celkem hodně lidí. Tak, půjdeme teda, kramčestku dneska asi nenaplníme, ale uvidíme, jak se nám bude teda s tady tím deckem dařit. Tak první bitva, všechno bude samozřejmě živě, abych si tady nemohl nic vymyslet. Teď jsem si to tady zase schodil. Tak, s tím, že nejlepší push, co můžeme snad za začátku udělat, je princezna dozadu a za to Elite Barbarian, před to Elite Barbarian. S tím, že teď jsem to tady byl nucený udělat jinak. Ale Elite Barbariani jsou na towerce a podívejte se, jakou krásnou damage tam uštědřili. Tak, já si buď našetřím tady na Bowlera. Což udělám, což rozhodně udělám. Dobrý, trefuje to i tu vičku. Už ne, máme problém. Takže teď týpek tady dal rozhodně lepší, větší damage než my a towerka je dole. Kdo by to byl řekl, hloupej rejspel, pane bože! Jdeme na další bitvu. Bude to tak lepší. Ale tady ten deck fakt funguje, já jsem ho sám vymyslel. Oh shit! Možná proto je takovýhle. Ale je to můj výmysl, můj deck. Dobře, máme úžasný začátek. Dáme princeznu, před princeznu dáme Elite Barbary a nachystáme si zep. A to už je opravdu hodně, hodně silný push. O! Oh! Tak tohle je jasná výhra, cítím to. Je bez elíku. Towerka je dole, rozhodně. Mám... Towerka je dole. Dámy a pánové, towerka je dole. Možná, že tady sundám i ten kolektor. Dobře, towerka není dole, ale téměř možná, že opravdu bude dole. Ano, tak towerka je dole. Tak, teď se podívejte, tady dáme krásného bowlera, který... Oh, čekal jsem, že vyboulí i tu princeznu, bohužel ne. Nevadí. O tuhle z tu jeho stranu je postaráno s tím, že mu asi zničím tadyhle z tu věc. Protože já opravdu nemám rád kolektory. Jakmile má někdo elixírovou výhodu, tak to není nic dobrýho, takže takhle... Bum! Dobrý, nestačil mu tam ten elixír. Dobře! Tak, on postavil mušketu s tím, že teď přichází... Teď je čas připravit si možná i pomalinku lighting a podíváme se, co pošle. Poslal Royal Genta, nám to nevadí. Jakože já jsem fakt netrefil... Dobrý, oni ho popostrčili ty trupy za tím Royal Giantem, tak dobře. Lightning Spell jsem využil dobře, ještě jsem na něm ušetřil pochopitelně, když jsem... Dal jsem hodně velkou damage Royal Giantovi,
a sebral jsem mu Ice Wizarda a mušketu. Ice Wizard a mušketa dohromady stojí 7 eliků, což Lightning stojí 6 a ještě jsem tam něco dal Royal Giantovi. S tím, že on každou chvíli čeká, že půjdu s těma Elite Barbarianama. Což já ho budu chvíli napínat. Nebo taky ne. Oh, princezna nestihla vystřelit ta jeho, takže dobrý. Wow, jedem bomby. A jsme na towerce. Nejsme na towerce. Stih tam dát tuhle tu Valkýru, dobře. Oh, ještě mi to zepnu, chudáček jeden. Takže on má normální Royal Giant deck, ve kterém rozhodně využijeme Inferno Tower a Lightning Spell. Aha. Říkal jsem, že využijeme Inferno Tower a Lightning Spell. On to poslal na smrt, neposlal, dobře. Takže jo, další využití tady použijeme Lightning Spell. On mi to asi zepne, že jo? Zepnul. Jako jo, nějakou damage mi tady dal, ale není to zase nic katastrofálního, když za půl minuty končí bitva. Tak, tady kanon všechno je zaměřený. Hezky, tu princeznu jsem mu sundal. Dobře. Tak tohle to vypadá blbě. Pokud pošle Royal Giant, tak tohle to vypadá blbě. Což on pošle. Takže to vypadá blbě. Ale ne, nestíhá, dobře. Takže tady máme výhru. Já vám říkám, že tady ten deck funguje, protože jako mě o pár stovek pohárků mě zvyhnul. A nenechám se nějakým prvním hloupým etekem úplně rozhodit, že ne. Tak, jdeme proti Jandra Kirtash z klanu Bilbao. Dobře. Tak, začneme princeznou dozadu. O, archerky, takže asi to... Buď nemůžu odhadnout takhle, co to může být. Ale princeznu mi se třást, což znamená, že mu tam asi vadila. Což znamená, že my půjdeme takhle. Nejlepší defense snad proti Elite Barbarianům je prostě tady ta velká koule. Ano. Krásně jsem se tomu bránil, týpek je celkem naštvaný. Necháme mu bowlera na tuhle stranu, on se určitě se bude bránit. A já jdu Elite Barbarianama na druhou stranu. S tím, že to tornádo bylo hodně špatný, takže usměváčka. Nemá elík, rozhodně nemá elík, já si myslím, že tohle z toho, takže jeden Elite Barbarian je na towerce s tím, že jsem tam měl dát zep, aby se towerka zaměřila jenom na toho jednoho a byly by tam oba, no. Složitý úmysly, dobře. Tak, good luck, dobře, good luck. Tak, princeznu dáme na tu, jelikož on půjde na levou stranu, já na pravou, tak to dám takhle, s tím, že mu tam budu i shotovat, dobře. Dám dozadu bowlera s tím, že on půjde Elite Barbariana na druhou stranu díky tomuhle. Díky týhle, ne chybce, ale díky tomuhle tahu on půjde Elite Barbariana na jinou stranu. Já tady udělám takovouhle věc. Dám sem Inferno. Ale tak tohle jsem nečekal. On má Fireballku, on mi se střelí archerky a budeme mít problém. To se tak dělá většinou u tady těch blbejch decků s tím graveyardem. Tak. Já jsem to ale přežil úplně v pohodě. Well played. On si šetří Elite Barbary, asi na defense, dobře. Myslím si, že tady už by to nezachránil těma Elite Barbary, nebo jo? Krásnej zep, jsme na towerce. A dáváme damage i jeho druhý towerce, kde teďka vedeme s damage. On pošle Elite Barbary. Ne? Safra, chlape! Fireballka, to bylo jasný. Tak jsem dal radši archerku na druhou stranu. Towerka je dole. Musíme se postarat o jeho druhou towerku. Bowler bowlí. Teď sledujte. No tak, to jste toho viděli, že jo? To jsem se zase předved. No to si děláte srandu, ne? Tohle video úplně mění název. Původně tohle video mělo mít název něco jako nejlepší deck v Clash Royale. Nejlepší Elite Barbarian deck v Clash Royale. Tohle to video se bude jmenovat, já vám říkám, že já tohle video pojmenuju. Jak neútočit s bowlerem v Clash Royale. Já to udělám. Poslední je tak, jestli ho prohraju, tak končím. Já si...
Já zuřím normálně. Já zuřím, protože přicházím o pohárky drahocený. To není možný tohle, to fakt. Dám se princeznu dozadu a půjdeme svůj push. Valkýra. Valkýra mě štve, ale zase ta by měla jít na ty elite barbariany, takže půjdeme tohle. Připravíme zep. Největší chyba, nebo chyba, ne, on se, jakože udělal to dobře, ale... Tak, tady přesně ta věc proti princovi. Takhle si ho krásně vrátíme, Valkýra tam snad neudělá takový, udělá bordel, dobře. Valkýra udělal taky pěkný bordel, ale... Ne tak velký jako my, dobře. Uklidním se, tak. 2 minuty do konce. Pokud se nebude prodlužovat. Takže, Bowler dozadu, ne. Inferno. Myslím, že on už ví. To zepnu, že jo. Počkám si na Elík. Aktivoval mi King Tower. Ale mu je to stejně jedno, on už mi teďka sundá tu towerku a už to neřeším. On ale pošle Valkýry. On mi tam pošle Valkýry, ne. Zbytečný ty elite barbariani, stejně by šla towerka dolů, proč jsem mi tam dával? To víš, že tam dá, ne, on tam dal tohle. Dobře, tak si tím jsem nepočítal. Bowler na towerce, to je dobrý, to je dobrý. Má ještě prince, na kterýho jsem trošku zapomněl. Ale už se vzpomněl, takže dobrý. Tak, krásná defense tadyhle. O, hodně pěkný blesk. A jdeme mu na towerku, takže... Pravděpodobně teď dorovnám na 1-1. Nebo ne? Jo, dorovnám. Dobře, dorovnáno. Jej, kam jdeš? Princezna se musí dát hit. Princezna se nedala hit, to je v prdeli. Kriste pane! Já se z tohohle zblázním normálně. Jo. Tak Royal Giant ještě takhle nejlépe, ne? Valkyrie je dobře. Taky dobrý, to se mi líbí. Tak, Minion Hordu jsem skolil. Tak, teď přijde Royal Giant a konec bitvy. Tak, pojď. Pojďte! Všechny trupy do Royal Genta. Yeah. Postavil jsem si mnohem lepší deck. Žádný elite barbariani, žádný bowler. Máme lepší deck. To mi určitě spraví náladu. Tak. Zničíme mu všechny towerky. Nevíš, co máš dělat, co chlapče, i mile si. Hemundiáckej. On tu není?
To není možný tohle. On tu fakt není? Haló? O, to tornádo má pěkný dosah. O, to si děláte srandu, ne? Já jdu... Prostě si zapnu ten, ne? Bitvu, jako troll bitvu, normálně spely, všechno, kraviny, prostě troll deck do troll bitvy a přijde týpek a spadne mu hra. Nebo Wi-Fina. A... Proč se mi tohle nemohlo stát, když jsem hrál s tím Bowlerem? To jsem udělal normálně na první pokus, že jsem tohle zapl. To není možný. Jak je tohle možný? Pane Bože Maria Bože. Ach jo. Konečně double elixír, taky se dočkáme elixíru. Neuvěřitelný, fakt. Nemám ani jednu trupu. Prostě troll deck a ještě s ním vyhraju. To není možný. Aspoň ať klanu přinesu nějaký ty... pohárky. A já to nestihnu. Pane Bože. Končím, fakt. O čem je tohle video? O hovně. O jednom velkým hovně. To není možný tohle. Já mám záchvat normálně, takhle se klepu, jo? Vidíte? Pane Bože. Tak jo, spad jsem asi teda o 30 pohárů nakonec, jo? Proč tohle hraju, ty vole? Čau, nazdar, dejte like, jinak prostě už nebudu další videa, nazdar.